Takže vítam vás na palube Archy. Potopa stúpa. Budeme sa venovať niektorým témam, ktoré asi veľmi zaujímajú veriacich katolíkov. Jedná sa konkrétne o možné svetenie žien na diakonky, ale aj celkovo situácia okolo väčšieho zapojenia žien do života v cirkvi. Takže, ako to vidíte vy, páni? Opýtam sa takto všeobecne. Sme tu v takom zložení, ako aj minulé. Takže nech sa páči, ak chcete k tejto téme niečo povedať. To téma je dosť, myslím, aktuální, pretože nedávno papež František má takový poradní orgán a říká se tomu K9. Tam má 9 nějakých poradců, kardinálů asi většinou. Kardinálové. Asi proto K. No a tématem vlastně toho setkání té porady bylo právě větší zapojení žen. A bylo zajímavé, že právě kromě těch kardinálů to setkání připravovala jakási sestra Linda. A sestra Linda Salesiánka k tomu jednání přizvala ještě jednu ženu. A to byla anglikánská takzvaná biskupka. Tak a téma je jasné, že jo. Tématem té K9 bylo poučit se ze zkušenosti anglikánského společenství o tom, jakou roli může žena hrát vlastně v těch nejvyšších církevních funkcích. A tahle sestra Linda potom dala nějaký rozhovor pro média a v rozporu s tím, co zatím aspoň z úst Františka zprostředkovaně teda dosud zaznívalo, tak ona prohlásila, že on je nakloněn tedy svěcení žen pro tu jáhenskou službu. Jo? A, což ostatně bylo téma, které se mělo projednávat už i na té synodě, o synodalitě, o které jsme si povídali poprvé, když jsme vás navštívili v Bratislavě. Takže to téma je opět aktuální, evidentně zase to vyvolalo tu určitou mediální vlnu, tak možná bylo zajímavé si vůbec říct, co tím asi vlastně teda ti aktéři sledují, jestli vůbec je možné, aby byla žena pro takovou tu službu v církvi vysvěcená. A zasadit to do nějakého širšího kontextu, kterým je vůbec, jak si Braňo říkal, ten vývoj toho pohledu vůbec na zapojení žen do života církve, zvláště pokud jde o liturgii a některé ty řídící funkce. Takže asi se nevyhneme nějaké obecné širší debatě o feminismu, o tom, jak různé světské ideologie pronikají do toho církevního prostředí. Ale pojďme si možná chvíli tedy povídat o tom, jak to tedy vůbec s tím jáhenstvím žen v historii bylo, pokud vůbec něco takového bylo a co je tím asi myšleno dnes. Takže já to vykopávám jako takovou určitou otázku a jsem zvědav, co k tomu... Já to trošku upřesním, protože sestra Linda neřekla, že on je nakloněn svěcení, že nejáhny. Ona řekla, že je nakloněn jáhenství žen. Mm-hmm. A to bych řekl, že je třeba rozlišovat, protože vlastně asi ani ne pár měsíců předtím, někdy v říjnu, že 2023, papež František říkal, že to není možný, že to svěcení je součástí té svátosti, kněžství nebo svátosti svěcení, jak se dneska říká, a proto není možný ženy světit na jáhny. To František otevřeně řekl. Takže otázka je, co oni tím myslí. Já se domnívám, že se jedná jenom o nějakou, oni si představují nějakou funkci, větší aktivita žen v církvi, určité role, i možná liturgické, že se svěří ženám, pojmenuje se to jáhenstvím, ale nedojde k svěcení.
Takže v podstatě jakoby návrat k určitému tomu, co bylo v prvních stoletích křesťanství, protože tam se opravdu setkáváme s jáhenkami už u svatého Pavla v listě, to slovo zaznívá. A on to v podstatě znamená něco jako služebnice, něco pomocnice, něco takové. Takže já se nedomnívám, že papež František a někteří teologové prosazují svěcení žen na jáhny, ale utvoření nějaké funkce oficiálně dané, která bude pojmenována pro ty ženy a jejich zapojení v tom církevním životě. To myslím, že třeba rozlišovat. No, ak sa môžeme ja k tomu troška vyjadriť, totiž to včera konkrétne, alebo nejak, no, myslím, že včera to publikoval ten portál National Catholic Reporter, on publikoval rozhovor s tou biskupkou, ktorá tam bola ako poradkyňa. No a tá priniesla celkom zaujímavé informácie. Oni sa totiž to nebavili len o svetení tých jaheniek, po slovensky diakoniek, ale ona im tam vlastne sprostredkovala nejaké svoje skúsenosti zo všetkých stupňov svetenia. To znamená, že sa bavilo aj o svetení žien za kňažky, aj za biskupky, s tým, že ona tvrdí, samozrejme to môžu byť aj subjektívne pocity, že tá diskusia následná a to prijatie jej názorom medzi kardinálmi a u pápeža bolo veľmi ústretové, bola príjemne prekvapená a vyložene tam spomínala to slovo svetenie. Že oni sa bavili reálne o svetení. Ja som si to overoval, na viacerých miestach to tam spomínala a dodala, že bez toho, aby sa v podstate konfrontovala nejak s tou sestrou Lindou, myslím, že ona sa volá Pošerová, bez toho, že by nejak na ňu nadväzovala, sama o sebe to povedala, že z toho, čo počula od pápeža Františka, tak pápež František je veľmi naklonený sveteniu žien za diakonky. A to mohlo byť ako jej interpretácia, áno, že ona to mohla ako protestantka nie celkom pochopiť tie nuansy, v ktorých sa vyjadrujú tí kardináli alebo pápež František. Každopádne spomenula tam aj svetenie žien za kňažky. Svetenie. A povedala, že ale to už je pre pápeža Františka za hranicou. Áno, že on je ochotný na to svetenie žien na tie diakonky, ale keď spomínala to svetenie žien na kňažky, že to už je pre pápeža Františka. Nespomínala kardinálov. Áno, tí môžu mať na to, vzhľadom na to, že tam bol kardinál Hollery, ktorý je členom tej rady, ten je, myslím si, dostatočne liberálny, aby bol niečo také schopný za nejakých okolností akceptovať. Takže ja by som nebol až taký optimista v tom zmysle, že... To sú dvě věci. Co říká sestra Linda nebo nejaká biskupka, i něco interpretuje. A potom máme slova samotného Františka, ktorí sú zaznamenaní. No on ano, říká... Dobře, ale jako je v tom rozdíl určitá váha tý informácie. To samozrejme, ale... Až mi někdo vypráví... Až otázka, jak ta biskupka vůbec jako chápe to logické svěcení a co si pod tím představuje. Samozřejmě, to jsem povedal. Len tam, teraz jako je otázka zně jinak. Jako, bolo by to prvýkrát, čo pápež František něco tvrdil a potom urobil úplný opak toho, čo tvrdil? Jako já se obávám, že ten dokument kongregácie pre náuku viery z roku 21 a následne to fiducia supplicans, to je elementárny príklad, ako sa dá v priebehu troch rokov povedať dve veci, ktoré si vzájomne odporujú. Ja myslím, jestli mohu do toho vpadnout, že vlastne ten příklad s tou fiducia supplicans je na místě, protože vlastne ten taky pracuje nebo vychází z téhle terminologické konfuze, která tady vzniká. Co tím vlastně kdo myslí, že jo, tím jáhenstvím. Tam taky, že jo, tam se rozšiřuje nebo mění pojetí požehnání. Smysl toho, co vlastně znamená, když tedy duchovní osoba, kněz, biskup, žehná někomu,
Podobně v tomhle případě to může být podobné, jo? Že vlastně, co znamená tedy to jáhenství. Jo? Já teď se omlouvám, že si nevzpomenu na ten zdroj z nedávné doby, ale také probíhá jakási teologická diskuze v těch vysokých patrech církve o tom, že by se vůbec změnilo to pojetí jáhenství nejen ve vztahu k těm ženám, ale i ve vztahu k mužům. Například, že by se už, tak jak to bylo vždy v církvi, to jáhenství byl vždycky předstupeň potom toho kněžského svěcení v plnosti, ale že už by vlastně to kněžské svěcení potom jáhenském nenásledovalo, že by vlastně v církvi sloužili ti takzvaný trvalí jáhni. A to už je. To už je, ale vedle toho zároveň se ještě praktikuje to, že se jako světí na jáhny a pak se počítá s tím, že ten jáhen bude vysvěcen na kněze. Ale toto by se už úplně jako opustilo a v tom případě oni by v podstatě mohli říct, jáhenství už není součástí kněžského svěcení, ale je to jakýsi pověření nějakou službou, tak jako po koncilu, vlastně když se rušila nižší svěcení pro tu novou liturgickou praxi, tak se zároveň vlastně ruší i podjáhenství. Že? A vlastně všechno kromě toho jáhenství a kněžství už není součástí nějakého postupného svěcení těch krůčků k tomu kněžství, ale už to jsou jakési samostatné služby. A tak se obávám, že by mohlo vlastně dojít jako k něčemu podobnému, nebo obávám, tak je to určitá spekulace samozřejmě, ale že by vlastně mohlo dojít k přeformulování samotného jakoby pojetí toho jáhenství. Že máš to už taky je. Když se podíváš do kodexu kanonického práva, který upravil potom Benedikt XVI., tak tam přesně je ta definice. To rozdělení mezi tím kněžstvím, biskupstvím a potom jáhen, to slouží jakoby k té službě toho společenství. To už zmiňuje. Ale je to součást kněžského svěcení. Už je ale když se tam uvádí ta úloha toho jáhna, tak to není zmiňováno jako přestupen ke kněžství, ale jakoby ta role je služba tomu, myslím, že tam nějak liturgická, v lásce a tak dále a tak dále, ale tomu slouží to jáhenství. Takhle to už je v kodexu kanonického práva, který zmiňuje na 16. V katechismu a tak dál, i tom pokoncilním se stále to jáhenství uvádí jako součást, jako předstupeň kněžského. V katechismu ano, ale k té změně došlo v kodexu kanonického práva. A není skôr možné, že tým zámerom, tým cieľom aj vzhľadom na tom napríklad, čo teraz za posledné dva mesiace sa dosť rozšírilo rôzne výpovede takých aj vyznačnejších prelátov ohľadom zrušenia povinného kňazského celibátu. Že vlastne sa vytvorí nejaký taký dvojkolajný systém, áno, na základe v podstate toho kritéria dobrovoľnosti toho celibátu, áno, že proste budeme mať jáhnov, alebo teda diakonov, kňazov a tak ďalej, takých, ktorí vlastne sú podobne ako u pravoslávnych, dobrovoľní dodržiavatelia celibátu a potom bude tá druhá kolaj, do ktorej budú patriť aj tie ženské diakonky, áno, a tam bude vlastne ženský diakonát, mužský diakonát v rámci toho spoločenstva, áno, ktorý už teraz vlastne funguje a z tohoto mužského diakonátu oni už teraz spomínajú, že budú vyberať tí viriprobáty, proste tých osvedčených, ktorí napriek tomu, že majú manželky, majú rodiny, budú môcť byť vysvetení za kňazov. Čím sa úplne rozbije tá stará koncepcia, ale umožním to vlastne vytvoriť v rámci toho dvojkolajného systému nejaký rozdiel medzi tým svetením tých kňazov, ktorí sa rozhodli pre dobrovoľný celibát. Áno, to je tá línia, ktorá funguje, dajme tomu, teraz. A potom bude tá alternatívna línia, kde budú zaradené aj tie ženské diakonky. A čo bude ďalej, to nikto netuší, lebo tak ako tam tá dynamika je veľmi rýchla, ale
Ja si myslím, že presne ako Michal hovoril, dôjde tam k tomu takému konfúznemu nejakému výkladu. Lebo podľa mňa není ani tak problém v tom, že ako budú interpretovať ten pojem diakon, ale či tým ženám bude poskytnutá v rámci nejakého obradu taká istá forma toho svetenia ako tým mužom. To, že oni, presne ako pri tom požehnávaní homosexuálov, to proste je to požehnávanie, ale oni to proste zinterpretujú nejak inak. No áno. No, čiže tá žena objektívne bude vysvetená, ale oni môžu to, môžu to interpretovať, že toto vlastne není tá istá forma svetenia, ako majú tí muži. Áno, my tu robíme niečo iné. Áno, bude to na tej druhej koleji. No, ja si myslím, že oni to takto sa pokusia nejak urobiť, ale to len konšpirujem. Teda svecení má určitou formu a to mi to bylo úplně zřejmé. Ono totiž, když se podíváš dřív do té minulosti, tak ty jáhenky nějaké požehnání měly. Jo, ale potom ty dokumenty třeba, myslím, že ty apoštolské konstituce ze 4. století tam zmiňují právě, že na nich nejsou vkládány ruce. Tak to je ten rozdíl mezi tím jáhnem. No to já chápem, že to byl jiný diakonát. Ako to, čo chcú tie ženy teraz, lebo oni vlastne, aj tá sestra Pošerová, aj tá jej kolegyňa, teraz si nespoviem na meno, ktorá písala vlastne tú knihu, ktorá má názov Demaskulinizácia cirkvi, s tou tam vlastne boli za tou radou kardinálov a tak ďalej. Oni všetky hovoria o tom, že chcú to svetenie. No a teraz vlastne nejakým obradom vlastne im musia dať to svetenie. Nemôže to prebehnúť bez toho obradu. A nemyslím si, že teda to urobia tak, že im povedia len, no vy nie ste vysvetené za diakonky, my sa len tak tvárime, že ste. No to bude skôr opačne, áno. Ako oni budú reálne vysvetené za diakonky. To znamená, že prebehne ten obrad. Ale bude sa to interpretovať navonok voči laikom, že tak toto vlastne není úplne tak. Ako nás z toho podozrievate, no? Ne, takhle myslím, že takhle hloupí nejsou. A? Že takhle hloupí nejsou. To prostě, to má to určitá materie, určitá forma při tom svěcení jáhenským. To takhle hloupí nejsou. My víme, že jako čistě ontologicky, jako reálně, vlastně k tomu svěcení nikdy dojít nemůže. To vždycky bude fiktivní. I kdyby tomu tak chtěli říkat, tak jako reálně, že jo, žena nikdy se nemůže mít nikdy podíl na Kristově kněžské službě. Jako to prostě není možný. Či z tohoto hlediska byla prostě fikce, nic víc. No to je nelze vyloučit, že do této míry konfuze vlastně jako ta Františkova linie míří. Jo? To se asi bylo, protože je pravda, že na rozdíl od jáhenské služby žen ve starověku, ty dnešní požadavky jsou vedený vlastně, zatím je ta mentalita toho moderního novověkého feminismu, což nebyl, to nebyla ta příčina asi té jáhenské služby, v té rané době, že jo? Ideologie feminismu neexistovala. To bylo prostě, žena se samozřejmě nějak v tom křesťanském prostředí se směš, Martine, ale nejsou žádný dochovaný jakoby texty. Ono, já ti potom... To křesťanství přináší do toho židovského prostředí i do toho antického prostředí. Naprosto jako nový pohled na ženu. O tom žádného sporu, to znamená, že jestli v tehdejších ženách už byl cosi, jako nějaký dřímal nějaký feministický, jako jo, nějaká jiskra toho, co se jednou nazve feminismem, to já samozřejmě nemůžu vyloučit. Jo. Ale fakt, že samozřejmě křesťanství tu ženu obrovským způsobem povznáší, dává jí, my nemáme asi čas projít celou tou historií, že a tak, ale to postavení ženy v rámci křesťanství je prostě unikátní, jo, mezi všemi světonázory tehdejší doby a v podstatě i ve srovnání s jinými, s těmi falešnými náboženstvími. To postavení ženy je mimořádně důstojný. Že? A v tomto ohledu vlastně ten feminismus
se něčím se jakoby vlamuje do otevřených dveří, ale hlavně přináší tam tu zvrácenou metodologii, tu mentalitu toho feminismu, která se dívá na vztah muže a ženy jako konfrontačně. Že? Jo, to znamená, že to není tak, že Pán Bůh nás stvořil jako muže a ženu ve stejné důstojnosti, ale pro jiný úkoly, pro jiný služby, nejen v církvi, ale v rodině, ve společnosti. Ale feminismus přichází s myšlenkou, že žena chce být stejná, jako je ten muž. No. Chce se podobně chovat, podobně a tak dál. A to si myslím, že je dneska za tím požadavkem těch žen na to, aby měli vlastně ta stejná práva jako muži v církvi, tedy i práva no, na určitě. To. Ano, samozřejmě. Trošku ti nabourám ty romantické představy o prvních křesťanech. Ono, když se podíváš, proč se to zrušilo, to jahenství žen, tak to je právě kvůli tehdejšímu, můžeme říct, feminismu dobovýmu. Protože ty jáhenky začaly přibírat pořád a víc těch funkcí si začaly uzurpovat. Potom oni původně v podstatě pomáhali při křtu žen. Ano, to byl ten jejich hlavní úkol. No. Potom začali křtít sami v některých případech, začali se motat kolem oltáře, třeba nalívali i vodu do kalicha. Potom on to papež zatrhl v pátém století, myslím. Ale to byl tehdejší dobový jako feminismus taky. To začali si uzurpovat ty věci a chtěli se vyrovnat těm mužům. To jsou možná agresivnější, ale to souvisí s lidskou přirozeností. No, ale já bych to jako ex post nenazýval feminismem, to by mi zase připadalo také. No, přesně tak, já bych skoro na té báze té lidské přirozenosti to viděl, no každý si urve tolko moci, kolko mu druhý umožní. A to je jedna věc. No druhá věc, že ty zprávy o tomto jsou v podstatě kuse. Jakože to, my nemáme nějaké sústavné vědecké pojednávania z té doby ohledom této problematiky. No je ten dekret, to nařízení papeže Gelázia prvního, myslím, to se dochovalo. A tam, no, to ano, ale jako... Tam vlastně odsuzuje to, jak ženy slouží už týkom při oltáři, při mši, při liturgii. Já to rozumím, ale mohlo to mať lokální charakter, nemuselo to být v rámci celé církvy, tam ty vzájemné kontakty nebyly také intenzivné mezi těmi jednotlivými církvami. Ono se to vždy, ta interpretace těch zlomků alebo těch dokumentů, pokud se jej zmocňuje, dajme tomu ty lavicové živly, teraz nemyslím Martina samozřejmě, tak je někdy nafuknutá, jakože oni urobí z nějakého lokálního problému celosvětový. Ano, například to príjmanie na ruku, o tom máme záznamy v nejakých 4 dokumentoch veľmi takého fragmentárneho charakteru a vlastne urobili z toho záležitosť celocirkevnú a dlhodobo platnú a tak ďalej. Takže ja si myslím, že áno. Že ten Nicejský koncil řešil, jaký je postavení jáhenek. No, protože to asi byl problém. Kdyby to nebyl problém a jednalo si o nejaký výstřelky, tak to neřeší koncil. No, aj tie koncily, akože oni častokrát prebiehali na tej lokálnej úrovni a riešili tie lokálne... Neboli to také koncily ako v Kostnici alebo druhý Vatikánsky koncil vždy, no. Častokrát aj ten počet kardinálov, ktorý sa ich zúčastnil, alebo biskupov, bol veľmi obmedzený. Ja nechcem zabíhať do nejakých širších kontextov, to sme úplne mimo teraz, ale myslím si, že ako nedá sa použiť ten termín feminizmus v zmysle tom, že by tie ženy jednak... rezignovali na tú svoju úlohu materskú, na to svoje sociálne postavenie spoločnosti. To si myslím, že ani nebolo reálne. Podľa mňa tá cirkev bola jediným priestorom, kde práve toto oni mohli sa pokúsiť realizovať. A teraz akože otázka, že prečo? Akože, či tí chlapi o to nemali až taký záujem a tak, že sa venovali viac obchodu, vojne, politike a takýmto veciam a oni mali vlastně toto taký priestor, kde by mohli teoreticky realizovat tyto věci a potom jim to zatrhli samozřejmě. Možná bych rozlišil v tom feminismu ty dva prvky, které nemusí zastávat dvě stejné skupiny těch žen. Jedno je jakoby prosazení se v tom světě,
i v tom mužském světě nebo v těch rolích, které by měly příslušit mužům. A potom je to, co říkal Michal, takový ten třídně uvědomilý bojující feminismus. 60. roky, tedy, který začínal, je, 20. No, storočia. Tak to by som, to skôr do toho 19. storočia už. Ale situoval. Ešte v 19. storočí nebol až tak brutálny, ako potom začal v 60. rokoch. Ale mňa tam zaujali také dve veci, čo sú pre mňa dôležité. Jedna teda, ja sa stotožňujem s tým, že ženy kňahyne je, alebo ženy diakonky, že to, táto myšlienka pochádza z feministických a feministických radikálnych kruhov. Takisto mám predstavu, že či sa jedná o nižšie svetenie, hej, neznamená, že nemôže vzniknúť neskôr aj vyššie. A tam je zaujímavá tá cesta, ja teda nie som odborníkom na protestantské cirkvi, ale podľa mňa oni prešli podobným systémom alebo spôsobom takého masírovania, aký momentálne možno očakáva nás. Nezačínali oni farárkami. Farárky, aj keď teda to nie je farárka v tom ponímaní, ako teda katolícky kňaz, ona nerobí transubstanciáciu, to je len nejaká ako keby šéfka nejakého, alebo že si ju ľudia zvolia a ona vedie tam proste nejakú náboženskú komunitu. Ale ja si neviem predstaviť, že na začiatku storočia 20. to bolo v podstate bežné, tam boli chlapi. Ale práve vďaka tomu prvku feminizmu sa tam postupne objavili nielen diakonky, ale postupne sa objavili aj kňahyne a potom ten postup, ja neviem teda, či oni môžu mať biskupky alebo nie, ale... No určite áno, keď bola pápeža Františka. Jasné, anglikánka. Hej, takže objavia sa aj biskupky a podobná cesta, si môžeme položiť otázku, prečo nemôže byť aj u nás, aj keď teda vieme, že Jan Pavol II. V tom svojom apoštolskom liste Ordinatio Sacerdotalis uviedol, že treba, čo sa týka kňazstva, to môžu byť iba muži, nikdy neboli ženy kňazkami, áno, a cirkev nemôže udeľovať sviatosť kňazstva. Ja sa na to dívam tak, že toho diakona vnímam ako nižšie svetenie, ale od diakona ku kňazovi, alebo dokonca ku kardinálovi, lebo kardinál, máme príklad, napríklad v 15. 16. storočí veľa kardinálov nemalo žiadne kňazské svetenia a na toto sa tiež môže zamerať nejaká pozornosť určitá a že postupne si ich nejakým spôsobom dorobili, že mnohí boli svetské osobnosti. Čiže tam tých otázok zaujímavých právnych je množstvo. No a čo sa týka toho diakonátu, stále ja mám ten pocit, že ten skok potom k tomu kňazstvu nemusí byť teraz, hej. On sa môže objaviť o niekoľko rokov. Toto ukazuje sa, že nie je tak jednoduché a je to beh na dlhšie trate, pretože predsa len to spoločenstvo napriek tomu, ako vyzerá aj to katolické, tak sa bráni niektorým takým radikálnym vstupom. No a čo sa týka tých feministiek, tak tie pôjdu tvrdo potom, aby to nekončilo diakonátom. Celý čas od 60. rokov jasne hovoria aj liberálni kňazi, že žena má právo stať sa kňahyňou. My tu máme takých, ako napríklad bol dôstojný pán Srholec, ten zastával taký názor, že v podstate žena má právo stať sa kňazom. Takže tie hlasy u Hansa Künga, u tých modernistov, táto téma je stále živá. Takže v podstate ten vývoj nebude determinovaný tým, alebo katechizmom katolíckej cirkvi, to 1577, ktorá tiež priamo hovorí, že môže byť kňazom len muž. Všetko možné sa môže udiať, uvidíme, nechajme sa prekvapiť, ale ako to vyjde ďalej, tak sa dá uvidieť v najbližšej dobe. Ale ten tlak tu je, určite tu je, aby tie svetenia sa objavili a pochádza z modernistických a feministických kruhov takisto. Určite ten tlak práve na to prosazenie jahenek, diakonek, je z okruhu tých
skupinu organizací, které zároveň prosazují i to kněžské svěcení. Že jo? Čili oni sami ví, že toto má být jenom další, v rámci té salámové metody, že jenom další krok k tomu definitivnímu cíli, které je vlastně to svěcení. Ale my vlastně ani ty jáhenky, to není první, řekněme, po otevření těch dveří. To už je mnohem dřív, že jo? To je problém ministrantek, jo? Které se, myslím, dneska zcela zabydlely a teda nemám osobně tu zkušenost, že jo? Tím, že se jako už 25 let vlastně účastním vše svaté jenom tradiční latinské římské liturgie, tak nemám tu osobní, ale zprostředkovaně vím, že počet ministrantek narůstá a v některých farnostech vytlačují i ty chlapce. A to je záležitost stará, řekněme, tak ona 80. praktikovala samozřejmě ty 70. 80. let, ale kontra lege, že jo, tehdy to ještě nebylo upravený to až snad za Jana Pavla II. Paradoxně, na kterého se odvolávají ti jaksi obránci výlučně mužského svěcení, že jo, na kněžství. Ordinatio sacerdotalis, tady to Braňo taky zmínil, ale byl to právě on, že jo, který v roce 1994 ministrantky nakonec povolil a od té doby je to víceméně asi zcela běžná praxe. Nevím o tom, že by někde byly nějaké diecéze, které to vysloveně jako zakazují, nebo... Ne. Na Slovensku to bylo zvykovo v podstatě na základě nějakých kulturních odlišností nepripúšťané do určité doby, ale minimálně takých 15-20 rokov dozadu už začaly tyto trendy prenikať aj na Slovensko. S tým, že nikdo to nezakazoval nejakým nariadením. To sa vyložené len, aj doteraz sa to tak interpretuje, že sú oblasti aj v rámci Slovenska, kde to ľuďom prípadá nevhodné, ale čisto na základe nejakých subjektívnych pocitov, inak je to povolené a bežne sa to deje aj tu. Ale viem od vierohodných ľudí, že už v 60. rokoch, v 70. boli aj na Slovensku pokusy s ministrantkami. A vlastne to je to, čo sme tu zmieňovali a s čím asi musíme rátať, že nech by bol ten interpretačný nejaký pokus, že ako to svetenie tých diakoniek zľahčiť. Áno. Tak vždy ten tlak, ktorý priniesol aj tie ministrantky, ten tlak tu stále je. A on bude tlačiť na to, aby aj tá interpretácia bola tak formulovaná, aby uspokojila tých hlavných zadávateľov tejto záležitosti. Proste oni chcú, aby to bolo svetenie, sú schopní vyvinúť dostatočný tlak. Ten odpor podľa mňa není zďaleka taký veľký, ako to vyzerá byť. Ono vždy na tých tradičných webových stránkach sa tí tradiční katolíci v takom zúfalstve vrhnú na každého takého solitérneho preláta, ktorý sa postaví voči tým moderným trendom a vlastne dajú ho do popredia, ale to sú skutočne solitéry. Podľa mňa drvivá väčšina tých aj laikov, aj kňazov, aj toho vyššieho kleru, oni s týmto nemajú problém. Podľa mňa. Oni skutočne tento rok, si myslím, to je taký môj odhad, vzhľadom aj na to, že ako urobili úplne prevratne to požehnávanie homosexuálnych párov, presadia to svetenie tých diakoniek a obávam sa, že aj zrušenie toho povinného kňazského celibátu. Takže... Čekáš už letos, ako jo? Už v januári proste spustili takú kampaň, proste tak to ide tými médiami liberálnymi. No ja neviem, no ako proste. A stále upozornila, aj tá anglikánska biskupka jasne povedala v tom rozhovore, že ona verí tomu, že na tej oktobrovej synode, ktorá má nasledovať, už k tomu dojde. A to má zrejme po tej diskusii s tými kardinálmi. Ako pochybujem, že by ona sama sa odvažovala len tak, ako ad hoc.
A čekáte někdo, přátelé, že to vyvolá podobnou reakci jako třeba to žehnání homosexuálních párů, kdy třeba ta Afrika přece jenom... Ne, toto si ne, právě toto, to si nemyslím, že to lidem bude vadit. Co říkáš? Já si nemyslím, že toto jsou přesně ty věci, které lidem nebudou vadit. Ano, lebo... No záleží, jak to právě, jak to zabalej, že jo? Jak to podají. No, já si myslím, že v té Africe mají taky ministrantky, ty konzervativní biskupové, takže kardinálu Millerovi určitě taky sloužili ministrantky, že jo, při mších. Tak jo, když se to... Já si myslím, že tam nepůjde osvěcení, když Bráňo to tam naznačuje, že to bude opravdu nějaká sofistikované spiknutí. Jako proč? Prostě se udělá nějaká služba, nějaká funkce jáhenka a bude mít požehnání zvláštní, super. Ale jim to stačit nebude, Martin. No, přesně, to nebude stačit. Komu to nebude stačit? Jako, já myslím, že vy tady těm nebohým feministkám moc podsouváte. Ne, já ti dám příklad, Martin. Ale víš, komu o to jde? To nejde, feministky jsou až na druhém místě, to jde prostě těm pokrkářským teologům. To jsou chlapy. Ale oni jsou prepojení. To tady jde. To nejsou asi feministy, kteří chtějí být jáhenkama. Ale já ti dám příklad odinut, jako ze světského prostředí. Shodou okolností dnes, kdy jako natáčíme tenhle pořád, jo, tak v naší sněmovně je ve třetím čtení zákon o takzvaném manželství pro všechny. A že jo, to pro ty na Slovensku, kteří třeba nesledují ty české reálie tolik, tak tam se v zásadě jedná o to, že by teda se směly osoby stejného pohlaví ženit, vdávat a zároveň si osvojovat děti a tak. A ono je tam více takových jako pozměňovacích návrhů, bude to jako veliká bitva. Ale zdá se, že ti, kteří prosazují vlastně to manželství pro všechny, budou muset z jedné věci ustoupit, aby vůbec prosadili to, čemu říkají narovnání práv. Nesmyslně, ale budiš. Je to... A to je, že teda oni víceméně naplní ty svoje požadavky reálně, ale nebude se tomu říkat manželství, bude se to jmenovat partnerství. Ne už registrované, ale partnerství. Jo? Čili terminologicky se udělá ústupek, ale víceméně se ta podstata prosadí. Jo? A já si myslím, že přesto jim to nestačí. A oni sami říkají, my uděláme teď taktický ústupek, ale budeme dál požadovat, až se ta společnost ještě dál trošku jako vyvine v tom našem jako duchu, tak si za pár let stejně nakonec nějakou novelou to pojmenujeme jako manželství. No. A já si myslím, že tady právě z těch radikálních pozic feministických nebo těch progresivistických, tam nutně není jenom otázka feminismu, takže postupují podobně, jo? Udělají taktický ústup, žena se bude volně pohybovat po presbytáři, bude číst evangelium, bude asistovat knězi při všech možných liturgických úkonech s výjimkou té transubstanciace. To se v podstatě děje. To se děje, ano, přesně, Švajčiarsko. Ano, já vím, to se děje, ale teď to bude jakoby ještě s vyšším požehnáním, ale jim to stačit nebude, oni budou prostě říkat, fajn, dosáhli jsme určitého bodu, a teď chceme ještě víc. No určitě. A já bych za tím ještě viděl aj ten metafyzický tlak. Jakože ten vlastně to se netýká len žien. Ale jakože tam v pozadí je ta síla, která skutečně chce tu destrukciu té církvy a ta se nezastaví. Prostě on těž túží po určité dokonalej destrukcii. To znamená představa, že tie diakonky by sa uspokojili. No keby tam nebol ten tlak, no tak by sa uspokojili s tým, čo bolo pred 60 rokmi, ale evidentne to ich to žene. Ich niečo k tomu tlačí, aby neustále požadovali viac a viac. A ja si myslím, že aj keď dosiahnu to kňazské svetenie, oni už pôjdu po tom biskupskom. To proste už z psychologického hľadiska tie ženy nemajú inú psychológiu ako tie ženy v tých protestantských krajinách. Proste pôjdu potom. A potom už je len otázka fakt toho, že ako to terminologicky zabalia, ale tam vždy hrozí to, čo spomínal aj Michal a to, čo všetci poznáme aj z Európskej únie a videli sme to 100-krát. Áno.
Proste, že ústupí sa o pol kroka späť, aby sa mohlo urobiť dva kroky vpred. To znamená, že oni na chvíľku možno ustúpia, ale za dva roky, za tri roky povedia jasne a natvrdo, toto je svetenie. Hej, a ešte jedna vec, že prečo ja vlastne tieto feministické aktivity považujem za nebezpečné. Nedívam sa na to len tak, akože však proste baby si povymýšľali. Uvedomme si, že napríklad otázku potratov, kto ju presadzoval? Feministky v prvom rade. Ak by to začal presadzovať chlap, tak je ovulofašista, odporný. Oni museli prísť s tou voľbou, áno, a oni museli povedať, a to pro choice, hej, že oni prichádzajú s tým a oni hovoria o svojich právach. Čiže ten tlak, keď oni dokázali ísť až takýmto spôsobom, že vlastne v rámci toho feministického hnutia ospravedlňovali aj takúto vec, tak pre mňa tam je jeden psychologický dojem veľmi zaujímavý a ten dojem, teda psychologický nejaký aspekt, a ten aspekt hovorí, že oni si dokážu ísť tvrdo za svojim cieľom. A keď si pozriem tak klasický príklad liberálnej cirkvi, napríklad v Spojených štátoch amerických, kde Biden alebo proste mnohí politici zastávajú potraty, môžu chodievať na sväté príjmanie. Hej. Pre mňa je toto určitý znak takého nebezpečenstva. A mnohí liberálni a modernistickí a progresívni teológovia sa stotožňujú s tými ženami a s tými ich predstavami feministickými, že proste má žena právo získať aj kňazské svetenie. Ja budem teraz len citovať takého slovenského teológa Kocúra, ktorý hovorí, že zo sociologického hľadiska pri vysviacke žien o diskrimináciu zrejme ide, lenže cirkevné učenie sa odvoláva na Bibliu a tradíciu. Odtiaľ pochádzajú argumenty, ktoré to za diskrimináciu nepovažujú. Oficiálne učenie sa na to, že Ježiš si nevybral do zboru 12 apoštolov žiadnu ženu, díva ako na nespochybniteľný dôkaz nebeskej autority. Fakt, že biblické posolstvo len zrkadlilo úroveň postavenie ženy vo vtedajšom svete, sa neberie do úvahy. Takže tu vidíme, že tu sa vyložene nahráva liberálni teológovia, oni kráčajú s tými, nemajú problém prijať tie proste feministické predstavy a ideály. Ja by som mohol pokračovať Srhovcom, Jaškom, Pietruchovou, ktorá teda nie je katolička, ale zastáva tiež tie názory, že toto je v poriadku a že to, že sa ženy nemôžu stať kňahyne, alebo teda v prvom rade diakonky, alebo ešte predtým ministrantky, je znak nejakého spôsobu útlaku. Takže ten tlak budeme môcť očakávať aj ďalej, že bude existovať a bude silnieť. A pre mňa tie feministické agresívne útoky, ktoré existujú a tie ich plány, ja to nezľahčujem, pretože ja to vlastne sa dívam na to cez tú prízmu, že tie potraty chváliť začali v prvom rade ženy. Muži nemohli, lebo by boli vnímaní, aj oni samozrejme sa s tým stotožnia mnohí a nevadí im to, ale ten prvý koncept vyšiel od žien. Já bych to tiež úplně nesouhlasil. Stejně jako feminismus se nevymysleli ženy, ale přišli s tím chlapi, tak no. Když se podíváš tu snahu prosadit legalizaci potratů, tak zatím jsou většinou muži. A ty ženy potom jako používají na, jako opravdu instrumentálně. No, a když jsme ještě do té hlubky, tak vlastně... Nebude to rozjíždět, tady to, ale no, je to, je potom to, podívat do té historie. Ale vyloženě ten feminismus, alebo teda ten boj za rovnoprávnost žien je nejaký lavicový konštrukt z polovice 19. storočia, či už od toho Engelsa a od toho jeho nazerania rodiny ako nejakého útlaku. Všeobecne, ako tie ženy v tom prostredí, v akom žili v 19. storočí, až na niektoré výnimky, ako George Sandovú, alebo proste také výstredné ženy, sa takýmito problémami nezaoberali. Oni to museli
prijať od tých bielých mužov, áno. Podobne ako... A teraz presne argumentuješ... Áno, lebo ja nie som feministka. Feministka, ktorá bieleho heterosexuálneho muža vníma ako hrozbu. No nie, ja práve naopak. Ja teraz hovorím, že oni prijali tú ideológiu, ktorá je pre nich vnímaná kladne, takže... No, oni by možno toto popierali, že oni to nemajú od tých mužov, ale v podstate je to fakt, že tak ako aj nejaké krajiny tretieho sveta alebo národy tretieho sveta prijali tú marxistickú ideológiu od tých bielých Európanov, no tak aj tie ženy to prijali od tých mužských intelektuálov, ktorí toto celé vykonštruovali v 19. storočí. No. Čiže je otázne to hľadať nejaké motívy, akože tam môže byť tisíc motívov, ale není to len teda tlak tých žien. Ale to má Martin určite pravdu. No, určite nie, ale v 60. rokoch ja si neviem predstaviť, že by radikálna feministka súhlasila s tým, že by v čele radikálnej feministickej organizácie stal chlap. A keď sa dívam na feminizmus z 19. storočia, z prvej polovice 20. storočia, z druhej polovice 20. storočia, tak medzi nimi je podobný rozdiel ako medzi marxizmom v 19. storočí, leninizmom, stalinizmom a potom tým úpadkovým štádiom. Ale každý vidí, že rozdiel medzi marxizmom a stalinizmom existuje a ten rozdiel je v brutalite. No ja si nemyslím, a takisto je rozdiel medzi feministkou 1880 a feministkou 1960. No ale problém je v tom, že áno, ako v tých organizáciách to skutočne tak fungovalo, že tam na vrchu bola nejaká jedna žena a za ňou bolo 10 chlapov, to ktorí to riadili. Takže to bola nejaká... A je to tak, obávam sa, že dodnes. Akože tam je skutočne dosť veľký zástoj tých mužov v pozadí. Určite, aj v tých feministických. Ale to sme odbočili, to ako asi všetci vidíme, že skôr by ma zaujímalo, že jak vidíte vy to prenikanie toho feminizmu do cirkvi. Kedy toto vlastne nastalo? Lebo teraz už je skutočne taká situácia, že sa otvorene hovorí o katolickom feminizme. Na najvyšší úrovni. Sám pápež František, to bolo myslím pred 3 rokmi, bola taká reprezentatívna konferencia v Južnej Amerike, kde vlastne sa zúčastnili ľudia z pápežskej akadémie, zvolávali ju pápež František, a ktorá mala v názve, áno, aj v rámci tých propagačných textov, explicitne použitý termín katolický feminizmus. Čiže s tým sa už ráta ako s niečím, čo je integrálnou súčasťou tej modernej cirkvi. A jak vy to vidíte, že kedy to tam nastalo, ten zlom? Michale? No, já myslím, že to obecně souvisí s pronikáním světských ideologií do církve pod vlivem jako liberalismu, modernismu, nebo už předtím, řekněme, naturalismu, racionalismu, prostě těch novověkých myšlenkových směrů filozofických. Takže když se ti teologové vlastně inspirovali těmi vnitřně rozpornými novověkými filozofickými doktrínami, tak to se to samozřejmě promítlo i do těch teologických reflexí. Takže můžeme v podstatě vidět ty kořeny už v tom samotném novověku. Já nevím, když bychom se... A to není jenom století 20. nebo 19. že jo? Už když se podíváme na stav třeba kněžských seminářů za takového svatého Klementa Maria Hofbauera, že jo? Který byl víceméně terčem nenávisti za to, že si udržoval pravověří v podstatě v prostředí, které bylo vlastně tím naturalismem a takovým tím, tou mentalitou svobodného zednářství skutečně protchnutý, že jo? Tak to už je vlastně století, to už je vlastně ta druhá polovina 18. století, že jo? Začátek 19. Takže ono to tak průběžně vlastně proniká. A ostatně Pius X., když začíná se svým bojem proti modernismu, tak popisuje stav té své encyklice Pascendi, říká, že prostě kněžské semináře jsou zamořeny modernismem. Jo? Čili na počátku 20. století. Jo? Čili to je nějaký dlouhodobý jev poměrně,
který se prostě podle toho, jak se zrovna momentálně církevní autorita k tomu staví, tak se jí daří tu více, tu méně. Že jo? Samozřejmě poté, co modernismus přestal být terčem teda teologické kritiky, ale naopak v průběhu koncilu a hlavně po koncilu se stal dominantním myšlenkovým směrem ve všech svých možných projevech a proudech, no tak do té církve prostě pronikají potom víceméně všechny ty světské ideologie. Že? To není jenom teda feminismus, dneska to vidíme i v otázce prostě toho ekologismu a tak dále, tak dále. Jo? Čili, nebo viděli jsme teologii osvobození, že jo? Čili vlastně všechny tyhle ty velký myšlenkový směry mimo katolickou církev mají nějakou svoji paralelu v té církvi katolické. Že jo? A tím, že prostě ta katolická autorita, ta církevní autorita je oslabena tím, že vlastně i ti biskupové a papežové jsou vlastně tímhletím myšlením jako ochromeni, no tak se to prostě i v tom katolickém prostředí se těm ideologiím daří. No to vlastně otevřeně. Michal má pravdu v tom, že vlastně je to způsob myšlení, který a určitě, když máš ten defekt v tom uvažování, tak potom to vede tady těm přijímání těch ideologií, no. Ale oficiálně myslím, že to souvisí i docela s koncilem, který samozřejmě, ne, že by prosazoval feminismus, ale taková, jak se trefil do té revoluční doby a přišel se změnami, tak když se potom podívám třeba v ten holandský katechismus, co, jak bylo v Německu, různý synody, vlastně synody už tenkrát, vznikly radikální, třeba když, myslím, že to byl Meriten, nebo Julian Green, to je v celku jedno ve svých denících, potom popisuje tu Francii, jak vypadala po koncilu. No, to bylo tež, všechno, co bylo na ulicích, to radikální, bylo i v církvi. Mm-hmm. Prostě jeptišky zahazovali hábity a stávali se z nich radikální, skoro přes noc, radikální feministky. Prostě se to sešlo, ten 68. rok v uvozovkách, no, v té světské sféře, prostě s tou revolucí v církvi a od té doby to v církvi je, ještě to bují samozřejmě. Ale když se podíváš na takový nejvíc feministky v církvi, kdo to prosazuje, to jsou ty staré báby z toho 68. No, to jsou nějaký hezký, mladý, fešní feministky. To jsou prostě ty důchodkyně německý, který prostě má nějaký traumata a furt to proti mocnou horem dolem. No to, ale zase, no pozor, akože já bych to nepodceňoval. Ale no to mi je jasné, že ta by musela stát z hrobu, aby no. Jako... Moderní feministky katolická církev už zajímá jenom jako nepřítel, který ho chtějí zničit a nechtějí být nějakýma jáhenkama v té církvi, chtějí to podpálit ty kostely a je to. Ale to jsou ultralavicové, no ale keď je nábožná feministka, toto je problém, lebo my jsme sa stretli s tým pojmom, sám si to spomínal, aj Brano to spomínal, katolický feminizmus. Hej, feminizmus môže mať rôzne odrody, môže byť ultraliberálny, môže mať fašistické spôsoby. Pre mňa je feminizmus ako taký značne sprofanovaný práve kvôli tomu, že tie feministické agresívne aktivity, ktoré nastali, súviseli vlastne aj s tým propotratovým hnutím, že žena má vždycky šancu. A dajme tomu, že v rámci tom katolickom prostredí tieto aktivity nie sú také markantné. Ale ja nebudem menovať istú slovenskú poslankyňu, ktorá keď sa malo hlasovať, alebo keď sa riešil tento problém, tak tiež hovorila o práve ženy na voľbu. A samozrejme liberálni a modernistickí kňazi s tými feministkami, oni majú veľa styčných ploch, kde sa prekrývajú a vzájomne sa pekne doplňujú. Tomáš Halík tiež zaujal nejaký postoj k feminizmu a určite ho vo svojich knihách vlastne aj uviedol a oboznámil čitateľskú obec a to nebude rozdielný pohľad od toho, že čo majú napríklad slovenskí progresívni kňazi alebo modernistickí členovia alebo kňazi alebo takto. Čiže je to v určitej forme niečo, čo je nebezpečné, lebo to vychádza z takej celkovej chorej predstavy. Tam tá predstava, že tá žena má mať práva v tom ponímaní, že má byť ako muž, to je proste
napriek dnešnej dobe, keď sa hovorí, že áno, tak je to nemysliteľné. Každý vie, že proste tá žena nedokáže, napriek tomu, že prichádza už k takým smiešným aktivitám, ktoré musia do očí byť. Tak teraz, keby som si vypomohol, tak si vypomôžem práve s tým príkladom športu. Hej, že zrazu nejaký treťotriedny chlap sa vyhlási za ženu, áno, od feministky nemajú negatívny vzťah k transgenderom a potom hrá, no, jak ktoré, no, ale je čas, ktorá nemá a hrá ligu. Napríklad hádam, môj obľúbený záber je dvojmetrový nor, hrá v Saudskej Arábii, alebo respektíve 2012 hral hádzanu. No. Hej, a tie, ale to není katolík. Není, ale tam to spočíva v tom, že tam som chcel práve zdôrazniť ten príklad, že jednoducho nebudú, tie nerovnosti tam sú. A my vidíme napríklad katolických ženách, sveticiach, na formovaných katolíckou cirkvou ženách, že ten postoj môže byť úplne iný, nemusí byť takýto. No a nikdy u takýchto osôb neprichádzalo k tomu, že by sa stotožňovala s tými predstavami, že potrebujú nejaké svetenie alebo niečo podobné. Pán Ježiš, však Panna Mária, všetci vieme, keby chcel, tak ona by mohla byť prvou pápežkou, ale nič také samozrejme nechcel ani nemal v úmysle. No, ja som ešte troška náchylný sa pozrieť priamo na ten konkrétny katolický feminizmus, lebo on má svoje špecifika. Ja si nemyslím, že je to už len záležitosť nejakých starších dám, ktoré nejak nostalgicky spomínajú na ten rok 68. Mám dosť materiálov, hlavne z tých nemeckojazyčných krajín, kde ešte stále akože to zasahuje aj tie mladšie vrstvy. Tam sa to totiž to skutočne, jak tá cirkev sa mení z tej vyslovene náboženskej organizácie do nejakej sociálno-politickej. No, ale proste aj tie mladšie ročníky tých veriacich žien tam nachádzajú spustu možností uplatnenia nielen liturgického, jak vlastne sa dožadujú tých svetení, ale aj kultúrneho, sociálneho, charitatívneho. No a vlastne, jak vytlačajú tých mužov, ktorým je samozrejme táto moderná forma cirkvi krajine nejak nesympatická, tak vlastne oni sa tam zmocňujú všetkých tých pozícií a jednakže majú samozrejme úplne iný obraz o sebe tým pádom, lebo už seba vidia ako niekoho, kto to riadi. Nie sú to staré ženy, že vidia sa ako nejaký mladý kolektív, ktorý má ambície, ktorý má nejakú dynamiku. A vlastne tie ich predstavy o tom feminizme nie sú úplne totožné s predstavami tých radikálnych feministiek, ktoré, dajme tomu, požadujú potrat. Ale oni nejdú až za túto hranicu. Aj keď teda je veľa z nich takých, že áno, má žena právo na tú voľbu, ale teda, že ja by som to určite neurobila a tak ďalej a tak ďalej. Čiže existuje určitá špecifická katolická forma feminizmu, taká, aká bola prezentovaná, dajme tomu, aj na tých konferenciách. A taká, ktorá v podstate predstavuje presne v tej salamovej metóde nejaký prvok, áno, ktorý má umožniť tú deštrukciu tej cirkvi. Ja teraz nehovorím, že to riadi nejaké slobodomorárske zhromaždenie, všetko do detailov, ale vlastne je tam nejaká tendencia využiť takýto ten soft katolický feminizmus aj vzhľadom k tomu, k tým požiadavkám napríklad na to svetenie tých diakoniek. Čiže mňa skôr zaujímalo, nie že ako zvonku prenikol ten feminizmus do tej katolíckej cirkvi, lebo to áno, to, ako všetky tie ideológie, aj táto má tú svoju paralelu, ale vlastne ako žije svojím vlastným životom už potom v tej cirkvi, lebo ono sa to stalo v podstate integrálnou súčasťou tej cirkvi. Ja si myslím, že spústa tých mladých žien tomu reálne verí, že boli utlačané tie ženy po tisícročia v tej cirkvi. Domnievajú sa, že musia sa nejakým spôsobom zasadiť o tie svoje práva. A celé mi to tak príde, že
Že to je umožnené v skutočnosti nejakou zmenou toho pohľadu na ženu. Áno, že vlastne tým, že sa začalo na ženu nazerať iným spôsobom aj v cirkvi, tak vlastne tieto... A to je zase mužská záležitosť. Ja si myslím, že to bolo zase od strany tých mužov. Tak vlastne postupne si tie ženy aj v tej cirkvi osvojujú tento nový obraz o sebe. Stotožnia sa s ním. A vlastne keď už sú s ním stotožnené, tak logicky potom z toho vyplývajú tie ďalšie kroky. A to si myslím, že toto začalo v tých 60. rokoch. Že toto predtým nebolo. Že keď ideme do toho 18. storočia, aj tie slobodomorárske lože, tam bolo striktne oddelené to maskulínne a ženské, akože proste ženy nemohli byť členmi loží. Ako tam vlastne celý ten prevrat toho nazerania na ženu prišiel asi aj v súvislosti s tými vojnovými konfliktami, ktoré tu boli v Európe, keď odrazu aj v rámci tej vojenskej výroby ženy sa dostali do továrny, mali svoj vlastný príjem, začali žiť nejakým nezávislým spôsobom života aj na rodičoch, aj na manželoch, ktorí boli, dajme tomu, na fronte. A postupne vlastne sa menil ten obraz tej ženy, menil sa ten obraz aj celospoločenský, menil sa aj v cirkvi. A až od tých 60. rokov by som hovoril o nejakom konkrétnom feminizme v církvi. Já bych byl rád docela, aby tu zaznělo, když hovoříme o feminismu jak ve společnosti, tak v církvi, že vlastně tou největší obětí toho feminismu jsou nakonec ty ženy samozřejmě. Jo, že to vlastně odebírá těm ženám to, co je prostě specificky ženský, jo, čím jsou taky pro muže atraktivní. A jako... pořád je dobře se vracet prostě ke starým katolickým encyklikám. A konkrétně třeba mám na mysli encykliku Pia 11. Casti Connubii. Předpokládám, že asi bude i nějaká jako slovenské vydání. Já si dovolím tady jenom jednu, dvě věty v češtině. Ba obrací se tato lživá svoboda, a je to v kapitole, která, nebo v podkapitole Zhoubnost moderních emancipačních snah, jo, kde se zabývá vlastně celým tím fenoménem, teda nemluví o feminismu, ale o té emancipaci žen. A neboť sestoupí-li žena z onoho královského stolce, na nějž ji pozvedlo v rodině evangelium, zakrátko se dostane do starého otroctví, když ne na oko, tož ve skutečnosti. A stane se, jak tomu bylo u pohanů, pouhým nástrojem mužovým. Si myslím, že my jsme tady mluvili o těch 60. letech. To revoluční vzepětí, radikalizace i toho feminismu, to je zároveň doba, kdy se prosadí antikoncepční pilulka, která se tváří, jakože osvobozuje ženu a vymaňuje ji z područí toho muže a ta žena je najednou sexuálně svobodná. Ve skutečnosti dneska to nemůže nikdo rozumný popřít. To byl největší nástroj na zotročení té ženy, protože ta žena se o to snadněji stává prostě pouhým objektem chtíčů mnohých mužů. Já jsem nedávno měl v ruce zajímavou studii, pro mě jako překvapivou, která se zabývala nárůstem teda počtu dívek, které se hlásí jako k lesbismu a nebo obecně vlastně... nechtějí s těmi chlapy mít nic společného a tak to jde tak daleko, že se v podstatě orientují nepřirozeně, protipřirozeně na osoby stejného pohlaví. Oni vlastně ty chlapy, je to dávané do souvislosti s obrovským nárůstem pornografie, a to i násilné pornografie a různých teda takových jako extrémních projevů. Že vlastně, a on to nějak souvisí s tím, co tady poukázal Martin a vlastně ty Braňo taky, no, že ten feminismus je v něčem, neříkám ve všem, ale v něčem je reakcí na prostředí, které vlastně vytvořili muži, jo, nebo na, jakože do značné míry dílem mužů, že je špatnou reakcí, ale prostě reakcí na selhávání mužů. Jo. A že vlastně v tomhle případě u těch dívek, které prostě nechtějí se vůbec orientovat teda na muže, to může souviset i s tím, že mají podprahově pocit,
že se právě stávají jenom tímhletím pouhým pasivním objektem prostě téhleté pornokultury, kterou jsme prostě obklopení. Že? Určitě. Určitě. Keď si spomínal tu encykliku, já bych teda zacitoval úplně jiný zdroj, který samozřejmě nemá takovou závažnost, ale jako má výpovědnou hodnotu. Je to vlastně z paměti Agaty Christy. Ona mala manžela archeologa, chodili s ním do Afriky a ona tam okomentovala feminismus jednou vetou. Až sa toto presadí, ten feminismus, tak prostě budou ženy robiť přesně to, co jsem viděla v Afrike. Ano? Prostě, že budou pracovat na mužov, budou tam vlastně siať, žať, starat se o děti, celé to hospodářství budou ošetrovat ty ženy, no a muži se budou zabávat, no, jak toto funguje. A v podstatě ono to teraz tak vyzerá, lebo my jsme si zvykli na tu socialistickou verziu té emancipácie, že skutečně ženy chodili do bane, jazdili na traktore a tak dále, že teraz to tak není. Ale jako já si myslím, že v rámci těch možných budoucích nějakých totalitních systémů by som to vůbec nevylučoval, že ta žena zrovnoprávněná bude zapriahnutá do toho procesu. Aj to, čo spomínate vy, jednak aby toho muža bavila, ano, že prostě stane tou hračkou pre zábavu muža, a za druhé potom vlastně, keď už ten muž bude nasýtený tej zábavy, tak bude odoslaná ta manželka, alebo ta žena, teda manželku už asi nebudu, k nejakej zmysluplnej práci, najlepšej, ťažkej, fyzickej. Takže je to presne tak, že sú len dve možnosti. Ano, buď ten pohanský stav, ktorý z tej ženy robí, a to aj v starom Grécku, to sú proste doložené veci, vyloženú hračku a otrokyňu v rukách toho muža, alebo ten stav kresťanský, kde tá žena nadobúda nejakú dôstojnosť úmernú tomu Božiemu zámeru. Áno, a mimo tieto dve polohy, podľa mňa, nemajú tie ženy na výber. Takže majú do určitej miery teda v rámci tých aktivít, ktoré oni teraz vykazujú, aj svoj osud vo svojich rukách. No. Buď sa vzdajú toho feminizmu a príjmu ten svet taký, ako ho Boh stvoril, so všetkými tými vecami, ktoré vyplynuli z toho dedičného hriechu, alebo sa stanú otrokinami. Ja tam tretiu možnosť nevidím. No. A to též platí pro muže. Aby oni taky přijali. No to samozřejmě. Kterou jim Bůh přisoudil, že jo? To samozřejmě. No len jako v rámci těch fyzické výbavy a těch daností ten muž bude mít vždy návrh. No, my to na jsme to ženou. Bohužel. Dlhší je ženatý, tak my víme, aké je to být jako otrok. Hej? Čiže my s tím problém nějaký se stotožnit nemáme. Ano, tak to byla taká neviazaná vsuvka. Jo, to je možná náznak toho, že už si povídáme příliš dlouho. Ano, tak jako já už jsem dlhší čas premýšlel, že... Ale Braňo, jestli můžu, než to uzavřeš, tak já bych chtěl vlastně upozornit tady na tři výtisky. Tady Martin je šéfredaktorem časopisu Tedeum, já tedy mám tu čest být vydavatelem toho časopisu. A my jsme tomu tématu, kterému se dneska věnujeme, tak jsme vlastně, tak je obsahem tří čísel, já takhle ukážu, jestli je to vidět na kameru. Jsou to teda pěkně stará čísla. Zjišťuji, že ten Tedeum vychází od roku 2006. Ano, a tohle je z roku 2006, zrovna čtvrté číslo, pak 2008 a 2019, ale témat je tam samozřejmě plno. Ale že je dobré se občas podívat, že to jsou články hodně nadčasové, tak a možná ne každý z našich diváků o tom časopisu ví, tak jsem si dovolil teda na něj upozornit. Má taky svoje internetové stránky tedeum.cz, takže tam si ten časopis lze objednat, ne přečíst. Občas tam publikujeme nějaký článek nebo starší čísla, některá jsou tam
Jsou tam, Martine, některá čísla celá, nebo vždycky jenom něco, že jo? No, já si myslím, že ty starší čísla jsou tam tak viac pokryté. Jako, myslím, ano. Že ano, že ty prvé ročníky jsou tam ano. Asi viac. Ale není na to ten časopis mít jako v ruce na papíře, takže to, jo, neberte to jako... Já to vrelo... Jako reklamu, ale... No to je pozitivná reklama, ano, takú chceme. Tak chceme. No dobre, tak ak náš čas vypršal, aj keď téma určite nie, ako tam by sa dalo o tom rozprávať celé dni, a určite to teda bude aj predmetom nejakých diskusí verejných aj súkromných, lebo ja sa domnievam, že ten trh skutočne bude do značnej miery prelomový, ale každopádne nevidíme sa naposledy. Budeme pokračovať v týchto stretnutiach. Už aj vzhľadom na to, že ako som povedal na začiatku, potopa stúpa, takže snáď na tej arche nájdeme aspoň trocha nejakej útechy alebo záchrany. Takže teším sa na budúce stretnutie a lúčim sa s vami pri ďalšom natáčaní. S Pánem Bohem bez spolu. Thank you.